Krásný den, vážení diváci. Jsem ráda, že jste si našli čas na sledování Karvinského expresu. Dnes vás zavedeme mezi české rebornistky a také nahlédneme do základní školy Komenského, která slaví v letošním roce sté výročí. Tak se dívejte až do konce. Expres začneme aktuálním tématem a tím jsou Velikonoce. Obyvatelé města si mohli užít pestrý program na náměstí, které se na dva dny proměnilo ve velikonoční městečko plné lidových řemesel a zábavy. Podívejte se. Velikonoční svátky mohli obyvatelé města prožívat i díky pestrému dvoudennímu velikonočnímu programu na Masarykově náměstí. Letošní nabídka byla opět bohatá. My jsme moc rádi, že letošní velikonoční jarmark po přestávce, která byla nutná, můžeme dělat. Chceme, aby ten jarmark byl tradiční, aby byl pěkný, aby se lidé díky němu na Velikonoce těšili ještě víc. Jeden den je vždycky takový, který spadá ještě do školního vyučování, takže nám tady chodí školky, školy, děti, poznávají tradice, podívají se na zvířátka. No a dnešek je zase pro ty, kteří už ty děti mají doma a chtějí se přijít podívat, vidět něco pěkného. Je to něco, co nám dělá velkou radost a doufáme, že občanům Karviné a návštěvníkům také. Velikonoční svátky obyvatelům připomněl i jarní koutek se symboly Velikonoc. Pracovníci technických služeb ho nainstalovali a nazdobili břízu v místě, kde stává tradiční vánoční strom. Teď vás vezmeme na výstavu Reborn panenek, která probíhala ve středisku volného času Juventus. Reborn panenky jsou panenky, které vypadají jako skutečná miminka a pochlubit se s nimi přijelo 5 českých rebornistek z různých koutů republiky. Ve středisku volného času Juventus představili rebornistky své umělecké, ručně vyrobené panenky. Reborn panenky jsou panenky, které vlastně se skládají z kitů a ty kity my malujeme, ručně malujeme, takže každá panenka je originál a každá panenka vlastně vypadá jinak. Mohou být různě velké, protože třeba jsou úplně miminka, novorozeňata. Máme tam panenku z pupeční šňůrou, čili čerstvé novorozeně, jsou ale i batolata, která vlastně už představují potom větší. Děti. Už 12 let se výrobě Reborn panenek věnuje paní Iveta Ekertová z Ostravy. Tohle je takzvaná Reborn panenka, neboli znovuzrozená panenka. Vyrábí se z hotových stavebnic. Tyhle stavebnice vyrábí v Číně v jedné továrně, anebo potom v Německu je více továren, které vyrábí. Já osobně dělám modely pro tyto stavebnice. Tohle zrovna je moje, jedna z posledních stavebnic. Modeluju, hraju si na sochaře, prostě vyrábím model miminka. Dělají se ručičky, nožičky, hlavička. Potom jsou silikonové panenky, to jsou panenky, které modeluju prakticky celé, musím vymodelovat panenku, mimínko, živé i s tělíčkem, celé hotové. Z toho si udělám sama formu a z té formy odlítky a maluju panenky. To už jsou potom panenky, které mají úplně všechno, co má mít mimínko. Když mi přijde tahle stavebnice, začnu ji malovat, je to opravdu malování několika vrstev, tam je 10, 15, někdy 20 vrstev barvy, abyste byli spokojeni. Když se namaluje, udělá se závěrečná glazura, aby se barvička nešoupala a nakonec se píchají vlasy. Řasy opravdu se píchají po jednom vlásku jehličkama. Vlásky jsou mohérové, nebo třeba u těch velkých batolat se používají i lidské dětské vlásky, aby byly jemňounké. Karvinská výstava byla charitativní, výtěžek z ní byl věnován děvčátkům Kajce a Mimi. Vybíráme na ně dobrovolné vstupné, za které oni si potom koupí vozíček nebo nějaké jakoby rehabilitační pomůcky, nebo jezdí vlastně na nějaké výlety, které jim pomůžou, různé masáže a všecko, a takhle vlastně oni to využívají, takže se domlouváme vlastně rebornistky tady od nás a děláme pro ně každý rok vlastně výstavu. Panenky jsou na výstavách určené k prodeji, nebo je rebornistky vyrábí na objednávku. Školní budova současné střední, základní a mateřské školy Komenského slaví v tomto roce významné jubileum, 100 let od svého otevření. Celý rok si učitelé i žáci společně s dalšími organizacemi a veřejností tuto událost připomínají, například prostřednictvím Abilimpiády, kterou jsme si nenechali ujít ani my.
Výstavba budovy současné střední základní a mateřské školy Komenského, která si v letošním roce připomíná z té narozeniny, trvala na dnešní dobu neuvěřitelně krátce. V březnu roku 1922 se započalo s kopáním základů a již 17. září téhož roku byla do užívání města odevzdána Česká obecná a měšťanská škola. Od té doby stále slouží svému účelu vzdělávání dětí výjima válečného období, kdy zde bylo umístěno vojsko a policie. Tady se různé školy střídaly. Nejdříve to byla česká a německá škola, pak tady byla slovenská škola, byla tady také zvláštní škola a v současné době tady sídlí vlastně speciální škola. Naši žáci jsou žáci s mentálním postižením. Naše výuka vlastně spočívá v tom, že tady vyučují speciální pedagogové. V každé třídě máme asistenta pedagoga, případně i dalšího pedagoga, hlavně ve třídách pro žáky s poruchou autistického spektra, takže to jsou už potom žáci s komorbiditou postižení. Máme tady také žáky se sluchovým postižením, s tělesným postižením. Ta výuka je vlastně založena i na tom, že máme nízké počty žáků ve třídách. Základní škola Komenského je stejná jako běžná základní škola. Žáci ale mají upravené nižší výstupy. Z velké části se ale zaměřují na praktické dovednosti. Máme dílny, máme cvičnou kuchyň, takže ty děti se učí opravdu takovým základním manuálním dovednostem pro uplatnitelným v praktickém životě. A právě takové činnosti byly hlavní náplní jedné z akcí v rámci oslav z tého výročí školy na takzvané Abilympiádě. Účastnili se jí vzácní hosté, zástupci zřizovatele Moravskoslezského kraje, města Karviná i organizací a dalších škol. Náměstek primátora Andřej Bizoň předal ředitelce také ke stému výročí pamětní list primátora města. To, že je na území města Karviné, děkujeme samozřejmě, protože je to další nabídka vzdělávání pro naše děti. Co přát škole, samozřejmě je hodně takových aktivit a ať se tady děti mají dobře. Karvinská abilympiáda se konala po 8. Obsahem Karvinské abilympiády je soutěž zručnosti a dovednosti. Žáci a děti se plní úkoly na stanovištích, jako je pletení pomlázek, košíkářství, studená kuchyně, drátování. V průběhu každým ročníkem se snažíme přidat novou a novou disciplínu, takže se to obměňuje. Montuju vodní baterii. Vybrala jsem si stavečku. Stavstu a z pomazánky. Děti mají z toho velkou radost, že můžou něco vyrobit. Je to taková inspirace i proto, aby jednou v budoucnosti, až budou mít třeba hostinu nebo budou slavit svoje vlastní narozeniny, tak aby si něco uměli krásného připravit, čímž jako udělají radost nejenom té návštěvě, ale taky sami sobě. Součástí Abilympiády byl také aktivní doprovodný program, o který se postaral Juventus, ale i umělci, jako je Bogdan Kornas. Hotové soutěžní výrobky pak hodnotila porota. Mezi porotci byla i bývalá ředitelka školy Marie Filipcová. Velmi mě překvapilo, že jsem dostala tuto krásnou roli tady porotce, protože ze zkušeností vím, že vlastně to je taková nejobtížnější funkce. Třeba být spravedlivý, je třeba se podívat taky na děti, jaké úsilí vyvinuli a také, aby to nějak hezky vypadalo, aby o ten výrobek byl zájem. Mě vždycky velmi zaujme studená kuchyně, protože vždycky děvčata to umí nádherně udělat, pěkně to voní a hlavně to je pastva pro oči. Nikdo ale z této akce neodešel s prázdnou, pro všechny byly nachystány odměny. V letošním školním roce navštěvuje školu 222 dětí. Pro ně, ale i pro širokou veřejnost, škola připravila ještě několik dalších akcí v rámci letošních oslav. Budou pokračovat statečná srdce, chystáme také preventáček, což je den s městskou policií, hasiči a prostě s těmi složkami integrovaného záchranného systému. V září bude probíhat týden otevřených dveří a chystáme také to, že si budou moct návštěvníci vystoupat na naši věžičku, kterou máme na střeše školy. A na závěr těch oslav v prosinci chystáme Komenčí akademii. Přáním vedení školy je, aby v dalších letech fungování vládla všudy přítomná spokojenost žáků, učitelů i rodičů. Zprávy z Karviné končí. Děkuji vám za pozornost a příště opět na viděnou.